Takže čus, vítejte u druhého dílu mého natáčení z Minecraftu. Začneme teda tam, kde jsme minule skončili. Mluvám se, že to trvalo tak dlouho, ale neměl jsem čas na natáčení. Řekl jsem, že prozkoumáme ty doly. Takže vybavení, co bychom zatím mohli, máme. Jídlo si sebou brát nebudeme, to když tak najdeme cestu. Takže jdeme teda prozkoumat ty doly. Se mi to lezení teda vážně blbé. Musím sem pak postavit nějaký schody, nebo já nevím. Abych se pak v klídku dostal nahoru. Tamhle vidím uhlí. Tamhle vidím taky uhlí. Tamhle dole už je láva. A zombík. Takže tam se ještě nebudeme hnát. Nejdřív to prozkoumáme všechno úplně nahoře. Abych... Uhlí nevím, jestli tam máme. Je tady. Vidíme si ho jenom 4. Jdeme sem dolů. No, teďka, jestli slyšíte v pozadí, tak mi tam hraje jedna hra. Je to Shakes and Fidgets. To také hraju. Takže se omlouvám, že to slyšíte. Ale už nechci stopovat natáčení. Tak, už to skončilo. Fakt se omlouvám. Nech vám to nevadilo. A tam je skeleton. A jsem měl lak. Železo tamhle. Doly nemám rád, protože pak třeba, jako mám to rád, ale pak se bojím, že nenajdu cestu zpět. Tak teď jsme narazili ještě tamhle. Tak to je paráda. Můžeme dolů. Tady je slepá ulička. Takže se vracíme. Tady s tou drsnou vodou. Tak. Vracíme se na stezku. Kdybych to vzal tamhle k tomu železu. Tady tu lávu teda zničím. Když to půjde hodně pomalu, tak zatím ploutá tam proto jedno železo, co bylo na těch schodech. Tady se taková hoška, jsem myslel teda, že je to propojené, ale jak vidíte, tak není. Musím opět, ta láva vůbec nemizí.
Musím to zablokovat teda kamenama. Máme 21, ne procent. Máme 21 železa, pardon. Já jsem celou dobu tady něco slyšel, ale myslel jsem si, že jde někde v dálce. A teď tam u nás bouchne takhle creeper, jo, tak to bylo teda od něj velmi hnusné. To se nedělá. A jak jsem řekl, teď bych se docela rád... Jo, tady tudy jsem šel. Si pamatuju, tady díky něm schodům, teďka bych se ještě šel nahoru. To... Samozřejmě vyto. Vypálit. A teďka kudy? Nahoru. Tak furt nahoru tam. No tak teď ano, jdu správně, dobré. No, tak dobré, vylezl jsem tady. Teď si teda hodím sem tady to. 4 mi stačí. Kameny si teďka vezmu. Jo, tak dobré, mám tady ještě uhlí. Už tady mám 4. Pak kostička na ochučení psů. Tak když už mi sem vlezl, tak ho nenechám odejít. Jo, mám tady dřevo, takže postavíme dveře. Doufám, že si nemyslel, že nás zabije. Ne, to jsem právě nechtěl. Kurňa. Ale co? Netíží mě to postavit si to znovu. Takže za chvíli se s vámi už budu muset rozloučit, protože minule jsem to video měl na party, protože to bylo strašně dlouhé. V příštím díle... to ještě možná stihnu dostavit. Ano, a tady máme teda baráček. V příštím díle se teda podíváme, udělám si novou výzbroj. Samozřejmě si udělám nářadíčko. A doufám, že se vám bude líbil tento díl a doufám, že se vám bude líbit i ten další. Budu se snažit, jak vidíte, postavil jsem se tady dál menší příbytek. A to je všechno, co bych vám řekl, pak si vylepším samozřejmě příbytek. Takže čau a mějte se.